Počkej. Dobře, jak střílíš za pakety. Hoď mi ten... Hoď mi ten spacák. Ještě ten, co mě našel. Tady myslím, že tom křoví už to nepůjde nikde. Tady to je do křoví, jde dobře. Přeměnujeme. Včera byla aktivní, možná bude i dneska, jo, takže... No když to tady je tak rozpadlý, vole. Tady to je rozpadlý, ale dole je to plný hákvemko. A víš, kdo tady bydlí, jak se jmenujou? Ne, nevím. Tady není klasická mining čepka, tohle brát nebudu, to je odpad. Ty vole. Možná se to měl. Tak karo by zaučil. Spadnou dolů, vole. Se s raketama. Ale dva jsme to přeskočili, to znamená, že třetí by tam žuchl, vole, ať by to byl kdokoliv. Počkej. Kámo, klasická mining čapka tady nikde není, já si si prdel. Tak to svítí pěkně. Aha, dobře. Halo. Aha. Takže neby mě někdo předběhl už. Tady furt je, pozor. Kámo, aha, tak on, pokud to nemá teda... Kaš? Je to. Drží to. No tak on akorát si to zastavil, prostě nenapájal tady tyhle. Nebo tady měl prostě jenom jeden foundation, ale zastavený. Ale začnu asi s Ečkama. Tady ještě nemáme nikde splash. Co ty na to? No, udělej, jako uznáš za vhodné. Tak jo. Tak je tam zápalka. A teďka si pojedeme normálně rakety už. To už jsem tak dlouho nerejdil. No jejda, jsem to tak dlouho drtěl, co jsem měl rakety mít. Že tam bude něco pěkného. Počkej. Pokračujem. Na spoj. Vidíš spoj? Nahoru nebo? Na spoj nahoru. Hit. Někde tam zatím spí, protože... Ah, tak to bylo tohle. To jsem si ani nevšiml, že to tam bylo, ale... Počkej, tady jsme ještě... Zase se zápalkou. Tureto tam je. Jako už na tebe míří? No, no, no. Je unloaded. Bez náboju? Tak, to, co to je za debila tohle? Nezjistíme. Aha. Ha! Yes! Kdo to je? To jsou sováci! Jak to tady mají všechno úplně vyskládaný? Halo? To je ten... Ou, toho tech trashu.
nic neberu, jo, jenom se dívám. Já vybral 1000 akorát a plisnu nový. Tak jo. Ujojojojojoj. A mají tady v tom teda pěkný bordelek. Tady je další spáč. Asasin. Kamo. Kde se vy? Stra svazu. Já chci svazu a. Co mají v píckách? Uvolky, síra, síra. A tady leží nějaký random za těma pískama. Já vím no, ale já chci svazu a. On tady nikde není, hajzo. Ojojoj. Tady mají dvě turety, jsem se ani nevšiml. Jo. A jo. Ale jako proč v nich nejsou náboje? To je otázka. To netuším. To má těch LR-ek, ojojoj. Už beru, jo? Už se na to nemůžu dívat. Ale proto to zastavíme, jako pak zabije. Nečekal jsem, že jako na 8 raket. A co kdyby náhodou vstali, radši jako picneme. Ne, ještě ne. Jakmile zjistí, že začínáme zabít hráče, vole, tak se budou chtít se to víc lidi. 1,5 minuty, to už by měla vydržet bez problému. Ahoj. Ty vole, nazar kluku. Ty vezmu to LR-ko, jo? Ale on má náš gear na sobě. Jo, nás zabíjali taky. Ale najdi tady nejpotupnější věc, vole, kterou se dá někdo zabít. Ale byl by to jako hammer normální, ale s tím bohužel nejde. A tady to je, mám to. Flashlight? Tak tohle byl krátký rejdíček to... jako. No, tak jo, já jedu likvidovat jedno po druhém. Pojď, no, dívám se. No jejda. Tak pojď na dalšího. No jejda, ojojoj. To je pokoukáníčko. Oj. Jako vyslíkl. No, protože vole, jinak vole to dává hrozný armor, vole, tak ho zabiju rychleji. Oj. Právě, že výzkrat si budeš moc bouchnout, nech to. Jenže mě ten flashlight nevydržel by, víš, on to jde. Jaj, tak to je škoda. Anybody else? Co? Všichni? Nikdo nechce už? Dal si hrát?